Spoustu skvělé zábavy, tak by se dal velmi jednoduše popsat Kejklířský jarmark a pouliční festival, který i v letošním roce naplnil centrum Zlína dobrou náladou. Spousta stánků s výrobky lidových řemeslníků, kteří vás ochotně nechali si i vyzkoušet, že například kovářské řemeslo není vůbec tak jednoduché, jak se může zdát. Pro malé i velké byl pak nachystán po celé dny i program na pódiu. Tak ho zavřem do díry. Jupí! Budulinka chytneme, do díry ho zavřeme. Nemůžete, ne, to takhle ne. Co tady Pane paňáco! Co tady řvete? Velkou příležitost splnit si sen měli pak všichni, kdo zavítali do parku Komenského. Ten totiž patřil komediantům a kejklířům. No a kdo se tak někdy viděl v manéži cirkusu, tady si mohl vyzkoušet spoustu disciplín, které k tomu patří. Jezdit na jednokolce, žonglovat nebo se projet na malinkatém kole, které používají spíš opravdu jen klauni. Jak je to náročné tady na tomhle jezdit? No, je to těžké, protože se to točí a má to 3 kolečka. Jo, je to kulaté navíc. Jo. Chtěla bys někdy být taky taková cirkusačka? No, třeba jo, ještě nevím. To je dost složité. Jo, co je na tom nejtěžšího? To, že to vyhození. Jo. A chtěla bys být taky jednou takovýhle žonglér? No, ještě právě nevím. S těma kuželkama bych se chtěl naučit žonglovat a už asi s ničím. Základy se tady snažili předat na všechny zájemce i opravdoví komedianti, kteří se lidem věnovali a všichni tak odcházeli s širokým úsměvem na tváři. Své umění se snažil předávat i Jiří Sadila. Žonglovat začal víc než před 10 lety. Napadlo mě to, respektive mi to přišlo skoro jako nutnost na vysoké škole, protože jsem studoval Technickou univerzitu a abych vůbec zvládal to kvantum učení, tak jsem si vypracoval takový systém, kdy jsem se asi třeba 2 hodiny učil a třeba 4 hodiny žongloval. 2 hodiny učil, 4 hodiny žongloval a tím jsem vlastně mohl si jaksi urovnat nebo usadit ty informace. Především dobrou pozitivní náladu nastavil Kejklířský jarmark a pouliční festiválek všem, co kolem jen prošli. A téměř jako naučenou větu bylo od všech slyšet více takových akcí ve Zlíně.